Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za temné elfy. Naším hlavním cílem dnes bude dobytí železochladu. No ano, ano. Pak na sbírání asi nějakých těch pokladů. Zajištění tady jižní hranice, no jižní hranice je zajištěna, ale možná do obsazení nějakých sídel. Pravděpodobně. A mimochodem všiml jsem si tady toho nového tlačítka Smrtonož není k dispozici, to tady jsem si docela jist minule nebylo. A teď to tady je a já vám nemůžu říct, proč to tady je a nemůžu vám ani ukázat, co to vlastně je. Takže to je tak asi všechno, co bych tomu řekl. Doufám, že se tady spousta jiných dalších věcí neobjeví. Pokud ano, tak to je docela blbý pro mě. Na jednu stranu, na druhou stranu, protože si to určitě neuvědomím a nevšimnu si toho, tak jsem v tom nevině. Promiňte Creative Assembly, já za to nemůžu, já hold nemám ty možnosti přepínání mezi... No nic. Tak, postavit, budeme něco stavět. Hlavně nenápadně, doktore, hlavně nenápadně. Jo. Budeš za chvilku na blacklistu už. Tady chceme stavit tohle. Ne, tohle chceme stavit. Já potřebuji tohle to zajistit, tohle to vylepšit, tohle to posunout někam dál. To znamená obranu. Clark Caront. To je tady až. Já posedu paseku zášti. To je tady. Paseka zášti. Ty budeš vylepšena. Ty budeš peníze. A ty budeš Storak. Storak Kor. Šípomety jsou... U čeho? No, tady. Ha. Tohle tady mám, stavím, OK, dobře, nemusíme. Další. Veřejný pořádek tady je, nemusíme, dobře, příjmy z otroku v provinci. No, nemůžeme dát tohle, ale... Já dám tohle, protože prostě peníze a ty já rád. Dobrá, počkáme s penězma, zase já můžu stavit všude, ale nemám prachy na to. Budeme doufat, ne, doufali jsme asi tak čtvrt sekundy. A bylo nám to stejně prd platný. No jo. Hexatl, to jsme vyrovnaní silově, Kultroskoše jsme vyrovnaní, víceméně. Jsou stejně silný teda v tom případě Kultroskoše a Hexatl, protože vůči... my vůči Hexatlu a Kultroskoši jsme na tom stejně, takže oni jsou vůči sobě taky stejně. Asi teda, teoreticky. Že by? Jo, myslím, že jo. OK. Teď zase si říkám, jestli se nesoustředit. Škoda, že se tady nedá třeba posílat jako nějaký expediční... No, teď si za chvilku zabojuješ, prosím tě. Jestli se tady nedají, že se tady nedají to... hello. Nějaký expediční... Jo, vlastně já přišel o celou armádu. Už jsem se na to vzpomněl. Já jsem si říkal, proč mám tak velký příjem. Já jsem... Teďka jsem v tom jako částečně nevině, protože já jsem proklikal... Proklikal jsem minulý díl. Takhle, proklikal jsem konec minulého dílu, abych teda jakože zjistil, co a jak a kde se děje, nebo co jsem chtěl, protože na konci většinou tak nějak jako zrekapituluju, že jsem něco chtěl a tak dále a tak dále. A nic moc jsem tam neříkal, tak jsem šel dál, že?
A kde je ten? Počkej. Nevím, to vyřešíme pak. Milá, drahá, zlatá... Tehekiš. Pro kopíníky děsů... Ale jo, ty máš kopíníků děsů pár, tak... To vylepšíme. Já jsem chtěl dát co? Postavení nájezdnické. A problém je, že od nás... ...50%. Požadovaný pohyb do... 50%. A ona už má ale nájezdnické, takže jemu dáme... My se můžeme pohnout sem vlastně, ne? Takhle. A... To je to, co mi tam nesedělo, že když jsem na to najel, tak mi to ukazovalo posledních 25%. Hraje někdo v anglický verzi tohle? Nedokážu si představit proč, ale... Jestli náhodou jo, nemá tam být napsáno 75%? Protože to je úplný nesmysl tohle. Počkej, nemůžu... No a teďka nemůžu zadat žádný postavení. To je úžasný. Předpadový leda postavíme. To je volovina tohle. Já jsem si říkal, proč to ukazovalo. Jenom zbývající pohyb 25%. Ok, tak... Nějaký divný. Kam mi to, ty vole, hodilo Malekita? Malekite, kamaráde můj. Ušatej, zlatej. Uřvanej. Tak uřvaný, že bychom už museli slyšet, ne pro boha. Jo, vlastně já ho musím naverbovat, teď vlastně šlechticové se musí verbovat. Blbou ne, taky. Mně totiž nezemřel strašně dlouho žádný šlechtic. Splnili jsme quest. Ono by to chtělo taky udělat ty, že jo, ty bitvy. A to jste neviděli? Takhle to je, jo? Takhle to je. Hlavně ticho. Pam. Základ. Jejich střelecké schopnosti to neovlivňuje, takže uděláme to chci určitě. A to jste taky asi neviděli tohle, že jo. Ups. Stejně tady strávíme nějaký. Já to nemůžu naverbovat. Ne. Hlavně nevím, jestli tyhle ty... Ach jo. Jestli jsou... Nebo nejsou... Hydra určitě, ten drak. Toho draka přidali, ne? Do prkínka. Nepřidali, Mantikoru přidali. Tak. Tady žádný poklad asi nebude. Asi ne, si nedokážu představit, co by tady dělal poklad. Action stations. A poklad, ok. Počkej, a těch 10 000 jako mi to neto? Jo, protože to mám nastavený, blbou. Já jsem blboun. Pojedeme podél pobřeží, protože...
Protože přirozený ztráty. Tak, zde necháme naše... To se mi líbí, ale to je za 9000 a to se mi nelíbí. Oh la la. Počkej. Úroveň hrdiny při naverbování, neposkorní náklady na udržování pro hargenecké popravčí. Verbování, zajišťuje posádku, příjmy z kořistí po bitvě, hargenecké popravčí. Předpokládám, že to jsou bla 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 bla. Jej, ok. Ale jo, musíme to postavit. Tak jo, 9000. Drahý jako svině. Vydři duši! Ale to je tady úplná patálie. Hrozná. Albrecht Feuerbach. Feuerbach. Feuerfrei. Ani zde to nestihnu odkliknout, aby mě to nepřesunulo. Hexoatl už jsme silnější než Hexoatl, to je to naverbování asi, ne? A nebo byla nějaká bitva, to musela být bitva, protože kult rozkoší je jenom lehce slabší než byl předtím. Tohle to musíme porazit, tyhle ty parchanty. Jop, a takhle to asi neuděláme. No, takhle jako, ta armáda to je jedna věc, ale ten hrdina 18 je další věc, to nemáme šanci, takže takhle. Osobně bychom udělali větší ztráty, ale... Jo, vidíte to, Elizabeth musím doverbovat, sakryš. Jo, ona se ale nachází na blbým tom. Krveleční společníci, harpie vlastně, vidíš to. Jo, raiding. Druki. Tyrant of Naggaroth. Běž sem a... Jdem na ně. Tohle prosím pěkně bude velice zajímavá bitva, protože je to vyrovnané. Takže... radši si to uložíme. Jo, to bude zajímavé. Teď jsem si nevšiml... Počkej, blbnu nebo ty vole, nejsem... Ne, fuj, už. Jsem myslel, že má hradby, že jo? Že jsem to odklikl, aniž bych postavil to, ale... Ne, natáčení videí po práci ze série, kterou jste nehráli 14 dní, je špičkový, ale to vám povím, jako to je bomba. To nevíte ani, která bije. My je musíme přilákat, protože oni jsou na kopci a to jako ne, to nemůžeme utučit. Jízda bude pro nás zásadní docela. Pro nás samozřejmě bude zásadní, budou šípomety a střelci, to je jako vždycky. To musíme vytvořit obranný perimetr linii pěchoty, za níž se schovají. Zde by bylo hezké si uchýlit na kopec. Za ní se schovají naši střelci a šípomety a další. Jízda by pak mohla rozhodnout takovouhle bitvu. Zde je to krása, to je úplně dokonalý, tyjo, to je ještě lepší. Tak jo. Nejhorší ale je, že posily přijdou odsaď, což nedává absolutně žádný smysl, vzhledem k tomu, že jsme útočili vedle sebe, tak teoreticky by měli přijít někde odsaď. Ne. Tohle z toho, tyhle posily jako odkaď kam choděj, je stále záhadou. Podle mě
Podle mě je to jako hodit si 20stěnou kostkou. Tak efekt je jako asi v podstatě stejný. Víte co, já to udělám takhle asi. Trojstup. Druky! Ne, že mi začnete hrát italský popík, pánové. Vůbec jsme nebyli kamarádi. Cold-blooded killers. Jo, bohužel oni nedosáhnou, což je samozřejmě nemilé, ale to budeme muset nějak přežít. Harpie, vy se můžete schovat? Můžete se schovat. Uchýlíme se s harpiemi. Neuchýlíme se. Proč to píše, že se můžou... Že tam bylo to voko. Jsem si nevšim. Fuck me. Jinak. To je den, ty vole. To je den. Tohle bude velice, velice divná bitva. Ach jo. Velice zvláštní bitva. Tak. Pojď sem, holka. Jo, tady se můžu. Tak jo. Tak jo. Oni se na nás vydají, jako to bude jasný. Ale horší bude, jak rychle dopřijdou tihle. We understand. Dobře, že understandujete, ale understandujte rychleji. Pal, pauza, to je moc rychlé, pal. Pal, okamžitě. Soustřeďte palbu, všichni, tak. Ty máš, ty nemáš. Dělejte. Tak. OK, vy jste tady úplně skvěle rozházení, takže sem. Vy a vy. Sem. Vy. Sem. Vy. To obejďte takhle, protože se tam budete plíst akorát. A vy okamžitě sem. Tak. Palte, jali, ne. Shit. Tak. Pojďte sem, hrdinové, vás budu potřebovat. Střelci, vy dva na ně, protože oni potřebují pomoc. Vy se stáhněte. Tak.
Olala, olala, olala. Ne, stáhnout. Stáhnout. Vy běžte stáhnout se. Tak. Vy falte raně. Vy... Falte raně. Tak. Vy vpřed. Vy vpřed. Vy vpřed. Tak. To by bylo zde. Tohle přepneme, děláme co nejvíc počkej, možná to nepřepneme, ale jo, přepneme to, necháme to přepnutý. Tak, počkáme, až šílenosti pojdou a zaútočíme. Tihle půjdou na nás, nevím, ale... Vy palte na ně. Na ně, fakt, to nejsou kopíníci. Ajajaj. Jdeme. Běžte je podpořit. Vy je podpořte. Vy je podpořte. Vy sem. Vypalte na ty jezdce. Tak. Vypalte na ty troly, protože ty trolové nám dělají problémy. Tak, tady se to začíná lehce hroutit. Tady to začíná být zajímavé. Ty se posunuli z nějakého důvodu zase. Přestaňte se posouvat. Jo. Jejich střelci útočí na ty naše. Střelecká jízda. Ou! Ou! Jejich hrdina. Ne, vy stop. A nebo jo, vy taky. To není hrdina, to je dlakovlak, je to hrdina, není to šlechtic, tak. To jsem myslel, to jsem měl na mysli. Tihle na nás nejdou, takže vy se otočte a palte sem. Vy teda jste kde, k sakru? Jste až tady. Vypalte na ně, dlabeme na troly. Posuňme se, ty pal na ně. Jdeme dopředu. Jdeme na ně. Výborně. Shit. Vy? Ne. Jak se to přepíná? Fkem se to přepínalo, ne? Prkínka. Jo, počkej, sakra, teď to je to. Já myslím, že to je jezdec. Fuck, kde jsou ty jezdci? Tady jsou. Okay. Fkem, tak, šup, dopředu. Vy jim běžte pomoct. Jo, tady to je hodně blbý. Vy soustředíte palbu na ně, vy už soustředíte palbu spíš na ně. Tak. Ty se posuň dopředu a utoč na ně, tam je to totiž sakra blbý. Vy zautočte na ně. Tak. A vy se pohněte sem. Tak. Vy jim běžte na pomoc. Vy se stáhněte, jděte sem. Tak. Hrdina. Kopíníci na ně, no, tak. Shit. Je ta jízda. Fuck. Ta bitva je hodně debilní, ale upřímně. Protože jsme rozdělený, kdyby jsme byli spojení, tak je to tyhle o ničem jiném úplně. Tady už se to začíná bortit zase. Je úžasné. Vy musíte držet linii. Vy najeďte do nich. Vy si posuňte takhle sem. Vy pak uděláte výpad. Vy jste jezdci druzí. Jo, vidíš, já jsem si říkal, že mám dvě jezdce. Tak, vy musíte jít takhle. Jim vtrhnete dozad, střelci obrátit, odsud nikdo nejde. Ty šípomety jsou tak retardovaný, to není možný.
Nejhorší, že já tady mám strašně, strašně slabý hrdiny. Před. Výborně. Vy jim běžte pomoct. By nám mělo trošku by nás mělo trošku spružit. To nemá cenu tohle, ty harpie nikdy nedostanou. Jsou rychlejší. Ta jejich jízda, ta jejich střelecká jízda, ona je na prd, ale je zase dost dobrá v určitých situacích, jakože oni sice mají sakra krátký dosah, ale za to jsou schopní jsou rychlí, takže oni se jen tak se k ním nikdo nepřiblíží. To je ta jejich výhoda. Vy tady čekáte, dámy a pánové. Kde mám to hrdinu? OK. Ty jsi tady. Ty musíš zabít velče. Běž na velče. Střelci jsou tady z nějakého důvodu. Máte munici ještě? Máte munice, tyhle půlku. Tady se vracej. Tady se vracej. Střelci, připravit. Pozor. Otočit. Pal. Zasypte je, ať zdrhají zase. Výborně. Už. Před! Výborně. Otočit, pal sem. Pozor! Ty trolové, tu naši pěchotu kosej, to je... To je prostě katastrofa. Tak. Ty pojď sem, prosím tě, ty nevím, co tady děláš. Výbordelně, tady jsme to vyčistili. Takže tady to vypadá, že by to mohlo vyjít jakž takž. Tady to vypadá, že přijdeme o rytíře na chladnokrevných. Pokud ovšem do toho může promluvit tahle jednotka chladnokrevných. Vy se postavte takhle. Vy byste také mohli začít něco dělat, milí temnostřelci. Regimenty harpí by mohly zalítnout do tohohle chumlíku. Vy byste se mohli... Co? Ne. Vy byste se mohli postavit i takhle. A jo, vidíte to. Vy byste mohli ne do tohohle, ale na tyhle, protože ty mi tady začínají dělat docela slušnou paseku. Tady zbyli kolik? 3 jezdci? 4? To nejsou jezdci. Jsou šípomety. Aha, Výborně. Hele, vyšší pomety. Stáhněte se sem. Hajlalalalalala. Zůstaneme chvilku tady, tam to vypadá lépe než tady možná. To je to. Oni se zhlítnou na tady do té linie. Oni se neslítnou do zádu. Shit. On mi tady zautočí zrovna trolama. Když se připravu na útok. Střelci tyhle ty trošku o to budou obtěžovat. Hoši, zajďte do nich, dělejte. Tak. Vy, pojďte. Vy, zajďte do nich. Vy běžte do háje. Ne, chladnokrevní, máte jet sem. Jo, oni tam jsou, ale jede, ten Blakon už zůstal tady. Ne, sem. A šajt, ten kouzelník, tady. OK. Vy na kouzelníka. Vy sem. Ty jo, vidíte to? Jeden regiment trollů úplně zdecimuje celou pěchotu. Ale kopinici už jsou na cestě. Jo, ty už zdrhli, paráda. Tak, distanc, nazdar. Vítězství naše.
možná. To je, jak to vypadá tady. sakra. Střelci, sformovat, šípomety, vole, kam jdete? Kámo, kam jdete jako? Jezdci, taky zbytky, tyjo. Upřímně, ale to mě baví úplně vždycky nejvíc. Taky ty zbytečky. Seřeďte se, pozoru, jdou na nás. Pal. Tohle. Pal. Pal. Soustřeďte palbu. Soustředěná palba. Temnostřelců na ledový. Norskanští ledový trolové. Ty jsou hodně dobří, ty víme. To známe moc dobře. To je to, že on jako nezasáhne úplně, ale je to účinnější, když zasáhne. Tady to vypadá jak? Tady to vypadá tak, že... Pal. Máte furt distance? Jo, nezruší se to. OK. Pozor. Hoši. Soustřeďte palbu. Já mám vždycky chuť tohle zmáčknout, ale on není potřeba. Aha! Konec. Vítězství, které nás stálo mnoho sil, ale to se dalo čekat. Nebyla to bitva jednoduchá. Těch jsme měli mnoho, v mnoha už sériích. Konečně nějaká bitva, která zase vypadala, že by mohla skončit oběma konci, ale naštěstí Pirhovo, těsné, OK. Těsné vítězství. My jsme měli, si myslím, o něco méně kvalitnější jednotky. No. Takhle, kolik tam bylo? Jak jsme na tom byli? On měl nějakých 1100-1600, my jsme měli 2000. No, měli jsme přesilu početní. Ale když srovnáte regimenty trolů proti regimentům z těch šermířů, tak jeden regiment trolů padne zhruba tak na 1,5 regimentu šermířů. Takže ti trolové docela tu početní převahu si myslím, že vyrovnávali více než zdatně. A hlavně jako to rozdělení ty bitvy. Ty dvě armády v podstatě bojovaly navzájem a nikdy se nespojily, což bylo zajímavé. Ještě, že jsme měli takhle jako vyrovnaný ty armády. A že to dopadlo, jak to dopadlo. Teďka ale nám to zajistí železochlad. Tím se tak zbavíme otravných norskanských kmenů na severu úplně. Na severozápadě, v tom rohu levém. Což je super, což jsem už dlouho chtěl a plánoval a tohle jsem měl přestat kecat a vystřihnout to, protože to zbytečně zabírá místo. Protože ta hra se zase šíleně dlouho odehrává, to není možný. To je otrava. Těsné vítězství. To nám asi úplně tak nevadí. Přišli jsme o nějaké regimenty, tohle mi vadí teda, tohle je nemilé. Tohle je nahraditelné, i když jsou zkušení, no. Ono se to tady doplňuje, teď jsem si to všiml, tam byla malá animace, jak ten kruh se... Čeho si člověk nevšimne po 130 hodinách? Nebo po kolika vlastně mám ve dvojce, nevím. No, tohle mě štve, to je škoda. No, 2016. Předíme rovnou, nebudeme plenit, plenění by bylo, ano, vezmeme všechno, celý sídlo, frakce nebude zničena, protože jim zbyde tohle. Ano, takže provincie je naše, to je výborný.
Myslím, že Kvarfur by měl mít lepší věrnost, 5, dobrý, asi. Tak, to je naše tedy. Hnedka nakoupíme. Myslím, že není asi úplně... Aha. A já už nemůžu zpátky do toho postavení. Aha. Ale tam je vlastně nákaza. Shit, mě umřou nějaké jednotky, ne? Ne, asi ne. Příští kolo, no, budu muset vydržet. Kvarfur. Ach jo. Ajajaj. Mocné bojové jméno, vybrat mocné bojové schopnosti. Nechápu. Ale pal. Co on má? Jestce nějaký komety. My to budeme muset upgradeovat ty armády. Mě budeme muset upgradeovat, to je jasný. Dáme chladnokrevný, bude mít. Ty potřebuješ takhle. Tak, výborně, takhle to necháme být zatím. Tohle budu muset dorazit. Uvidíme, pak to nějak pospojujeme příště. Pro dnešek to bude ale vše. Já musím ještě pak začít verbovat pro Elizabeth. Tak, pro dnešek to bude vše. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Warhammer 2 z našeho Let's Playe za Temné elfy. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau. A už zase řve. Už zase vyřvává. No jo, my jsme doma. Tak čau.